napsat předmluvu a zjednodušit některý matematický pasáž. Vy, táta? Jo. Ty si ho sem pozval? Ahoj, ahoj. Franci, seznamte se s novým studentem. Co je? Ty jsi začal studovat? Alan právě zvládl první den základu strojního inženýrství. Jo. Počkej, chceš říct, že já se tě roky marně snažím uvést do pokročilé matematiky a ty se teď rozhodneš, že jdeš studovat? Záleží na učiteli. Ho, kruci, tak to bolo. Hele, co by většina lidí dělala radši? Řešila Riemannovu hypotézu nebo stavěla lasery a roboty? Lasery a roboty. Ovšem, algebraická geometrie, ergodická teorie, automatické formy, etc. Teda nevíte, co přichází. Právě, aby to tak zůstalo. Na to jako pak dostaneš titul? Ne, dělám to. Prosím. Dialogy Anna Fialková, režie českého znění Petr Majsl. České znění v TV agentuře SRO v roce 2009 vyrobila 21 společnost s určením omezeným. Ke sledování pořadu vás pozval program spoření a investování od České spořitelny.